Vážené studentky, vážení studenti, dobrý den. V první řadě mi prosím dovolte, abych se vám představil. Mé jméno je Ondřej Šimpach a měl bych být tento semestr vaším učitelem, vaším cvičícím tady v tomto vašem nelehkém předmětu, ve kterém budeme modelovat nějaké časové řady. Hned úplně na začátek vám řeknu něco málo o sobě, něco málo o tom, kde mě najdete, jakým způsobem se mnou můžete spojit, a hned poté vám něco řeknu o tady tom vašem předmětu, o jeho podmínkách, zakončení a tak dále a tak dále. Takže když jsem se vám představil, když jsem se díval do rozvrhu, tak myslím si, že nějak tento semestr je studentů zapsáno méně, tudíž myslím víc cvičících než já, vypsaných v systému INSIS není, takže vlastně tento semestr bych měl všechny vlastně vás, zájemce, odcvičit pouze já. Vzhledem k tomu, že nemám jenom tyto vaše předměty, je jich trošku, jak tady v tom rozvrhu vidíte, víc těch studentů, budu mít na starosti spoustu, tak jsem se pokusil vypsat nějaké konzultační hodiny, přičemž ať už bude situace jakákoliv, tak většinou nám vláda, univerzita dovoluje provozovat normálně konzultační hodiny tady na univerzitě, na Vysoké škole ekonomické v Praze, tudíž primárně jsem ty konzultační hodiny vypsal fyzicky na místnost NB 463, je to nová budova a jsou vlastně tady v tomhle tom bloku 16.05 až 18.05, až vlastně docvičím na čtvrtek ten předmět o kapitálových trzích, přičemž samozřejmě chápu, že vy budete ne všichni v Praze, můžete být v zahraničí, můžete být prostě zkrátka doma, do Prahy nebudete vůbec jezdit, a chápu, že pro někoho z vás to může být složité, takže samozřejmě budu k dispozici třeba na telefonu, budu k dispozici i na e-mailu, nebo v rámci těch našich MS Teams, máme tam nějaký ten chat a tak dále, takže všechny tyhle ty možnosti se dají využít, ale chtěl bych na začátek upozornit takový jeden rozdíl mezi tou normální výukou a tímhle s tím, co teďka probíhá, když se vlastně zamyslíte nad tím, že v každém cvičení mám 20 až 25 studentů a každý by se chtěl na něco zeptat, třeba jenom občas, tak ještě prostě ty studenti napíšou takhle e-mail nebo mi zatelefonujou, tak jsou to prostě stovky zpráv, desítky telefonátů, protože ty studenty to vlastně nic nestojí, jo? Ale když je normální situace, studenti chodí do školy a student opravdu něco potřebuje, tak si zajde na ty konzultační hodiny, anebo si stokrát rozmyslí, jestli opravdu je ta věc tak strašně důležitá, aby za tím vyučujícím šli. Takže já samozřejmě ty elektronické možnosti konzultování něčeho nabízím, ale chtěl bych dopředu poprosit, abyste přemýšleli nad tím, kolik vás je, a že když se prostě na něco zeptáte a je ta věc relativně třeba snadná, kterou přijdete sami nebo se můžete zeptat mezi sebou kamarády, tak je to třeba i pro vás lepší a pro toho učitele taky, ale to jenom říkám takhle na začátek, že teda konzultační hodiny mám, preferuji je fyzicky, samozřejmě chápu, že není pro někoho možné se dostavit, tak ta elektronická možnost tu je, ale neberte to tak, že prostě to musíte za každou cenu využít, protože ten učitel, ať už jsem to já nebo kdokoliv jiný tady na škole, toho máme dost a té administrativy kolem nějakého odepisování je prostě strašně moc a je to velice náročné. To je takhle na začátek, proto i uvádím ten telefon, že když potřebujete opravdu něco relativně jednoduchého a rychlého, tak se nebojte ten telefon vzít, zatelefonovat mi, já vám to během 5 vteřin zodpovím. A
nemusíme se zdržovat nějakým vypisováním e-mailu, dobrý den, já bych potřeboval, jo, já vám prostě řeknu, ano, je to takhle, takhle, ne, udělejte to takhle, takhle a problém je vyřešen, jo, takže takové jsou nějaké možnosti, to je asi teda všechno tady k tomu a teď něco málo k vlastně tady vašemu předmětu, který budete studovat. Jak jste si možná už všimli, tak se nacházím v normální, regulérní počítačové učebně tady v Praze na Žižkově. Určitě jste tady někdy byli a znáte to tady, že pracoviště vyučujícího se nachází tady na té straně. Mám tady plátno, mám tady tabuli a budu takhle občas nějakým způsobem odbíhat, abych vám spoustu věcí ukázal. Proč na to narážím? Měli byste tento semestr mít 13 seminářů tady tohoto předmětu a teďka je potřeba se dohodnout na tom, jakým způsobem to bude probíhat. Protože já potřebuju pro tu výuku nějaké vybavení a tyhle ty předměty ohledně nějakého modelování časových řad jsou extrémně náročné. Jedny opravdu z nejnáročnějších, co tady Vysoká škola ekonomická vůbec nabízí, tak je potřeba určité vybavení a je potřeba něco probrat. A těch věcí není vůbec málo. Takže jsem se rozhodl zvolit formát vašeho vzdělávání tím způsobem, že v čase vašeho semináře vám v MS Teams poběží mnou originální předem připravené cvičení. Je dopředu připravené proto, aby bylo kvalitně připravené, aby bylo bez pokud možno chyb, které bych si tam všiml, aby bylo nějakým kultivovaným způsobem sestříhané, aby se nikde neplýtval čas a aby jsme zkrátka stihli úplně všechno, co stihnout máme a hlavně, abych k tomu využil všechny možné dostupné prostředky, které jsou potřeba. Znamená, já teďka nesedím před váma s notebookem, nekoukám do té malinkaté webkamerky a nesměju se na vás a nebudu si s váma povídat prostě přes notebook, ahoj, jak se máte, dneska venku sněží, no tak co si dneska namodelujem, takhle to prostě nebude. Já vám připravím 13 takovýchto vzdělávacích seminářů, na které budete koukat během času vašeho cvičení, nebo se budete moci přihlašovat i v čase cvičení vašich kamarádů, těch možností vám dám víc. A později budete mít kvalitní tento záznam k dispozici na platformě YouTube, a to navždy, abyste si mohli kdykoliv během semestru, je třeba po něm, dostudovat věci, které vám unikly. Tenhle ten systém je záměrně zvolený, jak už jsem teda řekl, kvůli tomu, že je potřeba se toho opravdu naučit strašně moc, využívat nějaké prostředky. Potřebuju, aby mě u toho zkrátka nikdo nerušil, ani doma, ani ve škole, ani kolegové a tak dále. Proto mám na celý den zarezervovanou tuhletu učebnu a tenhle materiál pro vás vzniká. A ten systém té výuky bude víceméně silový. Já se vám takhle přihlásím, já vám poskytnu výklad, já vám poskytnu látku a vy se to prostě naučíte, nastudujete a hotovo. Jo? Nebudeme se tady spolu bavit, jestli se něco budete chtít učit nebo nebudete chtít učit. Máme nějaký syllabus a já vám to prostě ukázat musím. Vzhledem k tomu, že víc vyučujících tyto předměty tento semestr neučí, tak bohužel teda nemáte možnost vybrat si kohokoliv jiného. Takže asi rovnou na začátek je potřeba říci, že pokud někomu tenhle ten systém, že já vám budu takhle připravovat tyhle ty amatérsky, ale v rámci možností nějakým způsobem kvalitní semináře dopředu, zasílat svoje materiály a ta výuka bude probíhat takto, že vlastně tady jako byste seděli vy v této třídě a já
učitel vás tady vzdělávám, akorát teda nesedíte v této třídě, ale jste doma u svých obrazovek a snažíte se učit tady z tohoto materiálu, tak pokud to někomu nebude vyhovovat, tak asi nezbývá nic jiného, než si v tomto semestru tento předmět ještě prostě odhlásit. Jo, a zapsat si ho třeba za půl roku, až třeba už budeme o očkování, až třeba bude škola otevřena pro normální studenty a normální formu studia. Nevíme, uvidíme, jo. Takže toto je můj návrh, který prostě buď můžete teďka akceptovat a říct si ano, já to takhle beru a prostě to tak budu zvládat, anebo teda ne. A myslím si, že ještě celý tento týden, vlastně v rámci prvního týdne semestru, máte možnost si předmět prostě zadarmo, bez jakéhokoliv postihu odhlásit. Jo? Takže to je asi takhle upřímně ode mě na začátek, abyste to věděli, abyste s tím byli seznámeni. Takže s tím samozřejmě, že nějaké zpětné vazby od vašich kolegů už z minulých semestrů na to mám a vesměs jsou pozitivní. Vesměs jsou pozitivní, spoustě lidem to maximálně vyhovuje, spousta lidí za to chválí, ale našli se samozřejmě i tací, kterým to absolutně, ale absolutně nevyhovovalo, preferovali by radši, abych prostě koukal do webkamerky a mával na vás a nějakým způsobem si s váma povídal o počasí, ale to já prostě dělat nebudu, jo? Takže takhle to máte a takhle si s tím poraďte. Teď, aby jsme se pohli, tak něco k předmětu obecně, ať už se jedná o modely ekonomických a finančních časových řad nebo časové řady, tak ty podmínky jsou úplně stejné. Můžu toho pro vás udělat poměrně hodně. To znamená, napíšeme si dva průběžné testy a vypracovává se nějaká semestrální úloha. Důležité je už teďka se dohodnout, kdy se ty průběžné testy napíšou. A já už jsem tady navrhl 7. a 13. týden semestru. Je to proto, abychom se něco naučili. Jo? Je potřeba se něco naučit, pak si napsat nějaký test, zase se něco učit a napsat si další test. Přičemž, jak vidíte, ty testy oba dva jsou bodovány každý až za 25 bodů, to znamená, jenom z průběžných testů můžete získat vlastně až polovinu z celkového počtu bodů tady z toho vlastně semestru a z toho předmětu vůbec. Ty testy jsou prosím vás písemné a ta forma, jak to bude vypadat, na tom se dohodneme nějakým způsobem později. Důležité je, že vám asi řeknu, jak to probíhal minulý semestr, který byl podobně divný, jako bude tenhle ten. Ty testy se píší v čase vašeho cvičení. To je nesmírně důležité, že prostě v tom 7. a 13. týdnu semestru bude potřeba, naprosto nezbytné, abyste v tom čase toho vašeho semináře byli k dispozici. Buď budeme tady v učebně za nějakých podmínek, jo, pokud to dovolí nebo nařídí vláda, nebo dovolí nebo nařídí škola, já nevím, anebo to bude doma, kde budete prostě u svých počítačů. S největší pravděpodobností, protože asi nemá cenu být nějakým způsobem přehnaný optimista, tak s největší pravděpodobností se to zase odehraje u vás doma. To znamená, v 7. a 13. týdnu budete připraveni u svých počítačů absolvovat tyto průběžné testy. Dělal jsem to tím způsobem, že zadání toho testu přesně na začátku toho vašeho semináře jste vy studenti patřící do toho příslušného semináře dostali do svých školních poštovních schránek. To jste si buď otevřeli na počítači nebo vytiskli, to je jedno. Začali jste vypracovávat to, co tam bylo, na co jsem se ptal. A po skončení vašeho semináře bylo k dispozici nějakých, já nevím, ještě 15 minut navíc,
na to, abyste pomocí nějakého fotoaparátu, mobilního telefonu, skeneru či jakéhokoliv jiného zařízení, které zvládá pořizovat snímky, nafotili to vaše vypracování a nahráli mi ho zavčas do odevzdávárny systému INSYS. Jo? Takže jediný rozdíl byl ten, že prostě studenti nebyli tady v té učebně, kdybych jim ten fyzický papír toho testu dal, bylo vám to zkrátka zasláno domů a museli jste to teda vypracovat doma přesně v tom čase, který na to je vyhrazen, a pak teda byl ještě nějaký čas navíc, kde ten student měl povinnost to nějakým způsobem nasnímat a odevzdat mi to. Je to samozřejmě extrémně náročné toto opravovat, protože každý student odevzdá, já nevím, třeba 7 snímků a člověk si to musí všechno na počítači prohlížet a veškeré komentáře, body si psát na papír vedle, protože to nemám vytištěný. Když si od vás vyberu popsané písemky, tak se to opravuje velice, velice snadno. Takhle se to opravuje poměrně složitě, jo? Ale uvidíme, na tom se nějak domluvíme. Každopádně teď minimálně počítejte s tím, že ten 7. a 13. týden pro nás bude závazný. Vy to vlastně máte ve svém rozvrhu, jste přihlášeni na ten předmět, takže ať už budete studovat jakkoliv, jo, klidně tento předmět prostě ze záznamu kdykoliv pozdějc, když se prostě nebudete chtít připojovat v tomto konkrétním čase vašeho konkrétního semináře, to je jedno, ale ten 7. a 13. týden musíte být prostě k dispozici, jinak to administrativně nevyřešíme, jo? Takže to je další taková nějaká dohoda. Potom ještě, jak samozřejmě ty testy budou vypadat, to vám řeknu průběžně, jo, že tam jsou nějaké 4 části, jo, 4 nějaké otázky, nějaké vysvětlování, definování, popsání, zdůvodnění, okomentování a tak dále. A pak je tam nějaká analyzační úloha, potom si řekneme později, až se něco naučíme. Jo? Teď nic neumíme, tak nemá cenu to nějakým způsobem složitě komentovat. V průběhu semestru vám bude zadána semestrální úloha, nějaké zadání semestrální úlohy, která je hodnocená až 20 body, což teda vytváří tady z toho všeho až potenciálně 70 bodů, které můžete získat ode mě v rámci tady toho semináře. Jak ta semestrální úloha bude vypadat, co se v ní bude všechno dělat, vám zadám někdy pozdějc, po několika týdnech, až se něco málo naučíme. Jo? Každopádně, abyste trošku tušili, jak se bude se jednat o nějakou trošku rozsáhlejší analýzu, kde budete modelovat nějaké co jiného než časové řady, když jsme v tomto předmětu. A vlastně s pomocí nějakého software budete tady něco modelovat, budete to komentovat, ty výstupy a vaše závěry budete přepisovat do nějakého textového editoru a ve finále z toho vygenerujete PDF soubor, který se bude nahrávat do odevzdávárny v systému INSYS. Jo? Zase někdy na konci semestru nebo před koncem semestru já vám řeknu, jestli se to bude, kdy se to pak bude zavírat, pravděpodobně až někdy ve zkouškovém období. Jo? Ale to se všechno domluvíme později. Takže ta semestrální práce bude zadána někdy, teď vám nebudu víc podrobností k tomu říkat, protože kdybych vám řekl, co po vás vlastně budu chtít, tak se mi z tohohle kurzu asi odhlásíte všichni, protože si budete myslet, že to je nesplnitelné a nereálné, jo, ale nebojte, splnitelné a reálné to je, všechno, jenom upozorňuji, že to bude extrémně náročné. Takže tedy, nějaké průběžné testy, nějaká semestrální úloha, nějaké informace o mně, kde mě najdete, jak se mnou spojit a tak dále. A ta nejdůležitější vlastně věc, jak ten semestr bude probíhat,
jo, a jakým způsobem se budeme setkávat. Takže tohle to jsou teda teďka tady vyložené karty a záleží jenom na vás, jak to přijmete. Jo? Tak zatím k tomu snad dotazy nejsou. Kdyby něco, tak máte například k dispozici ten chat v tom MS Teams, můžete tam nějak dotaz napsat, jednoduše, stručně, pokusím se odpovědět, pokud budu vědět a znát. Teď něco k tomu předmětu ještě dál. Bude potřeba, abyste měli k dispozici nějaký program, ve kterým budete něco počítat, něco analyzovat. Já se teda omlouvám, že tady budu takhle občas odcházet vám ze záběru, protože, jak jsem už říkal, pracoviště je tamhle a já bezdrátovou tady klávesnici a myš nemám. V rámci tady toho cvičení budeme pracovat s nějakým softwarem eViews, přičemž tady na učebně je nainstalovaná verze 11. Já doma mám koupenou svoji vlastní starou verzi 8, kterou kdysi dávno se mi podařilo získat, ale protože je prostě koupená a funguje, tak ji používám do dneška. Jo, a vy k dispozici můžete využít, taky myslím, to bude verze 11, ne tahle ta 12, co tady inzerujou na stránce eviews.com, vlastně nejnovější, ale můžete mít k dispozici zadarmo studentskou nějakou omezenou licenci studentského typu zdarma přímo od této společnosti. Když se podíváte na webové stránky eviews.com, úplně nahoře vedle té záložky Home máte produkty a ceny, jo, a tam vidíte Student Version Lite, je to na prvním, druhém, třetím, čtvrtém místě Student Version Lite. Jo. Takže dá se stáhnout tato studentská verze, která je zdarma, bohužel nemá úplně všechny funkce, které vám tady budu ukazovat, nicméně vy se bez těch funkcí obejdete. Jo, tento předmět se bezpečně dá zvládnout i s touhletou light verzí, ale samozřejmě nikdo vás nenutí používat tenhle ten program. Já vám ty ukázky budu v tomto programu ukazovat, ale vy doma můžete využívat například software Gretl, který je úplně zdarma, absolutně kompletně, úplně ze vší funkcionalitou, takže možná pro některé z vás bude i hodnější, lepší. Uvidíte, můžete využívat software R nebo jeho nadstavbu RStudio, kdo se v tom cítí, nebo jakýkoliv jiný ekonometrický či statistický software, který dokáže pracovat s časovými řadama. Jo? Nejsme tedy omezení jenom na tohle 100. Jak jsem teda říkal, já mám nějakou starou verzi eViews doma, tady na učebně je nainstalovaná 11. Akademická licence, vy na doma si můžete stáhnout tady tu Student Version Lite. Jo? Takže to je dobrý, abyste udělali asi možná co nejdřív, abyste mohli si i nějaké praktické ukázky dělat se mnou. A to je už skoro úplně všechno k té organizaci tady toho předmětu. Během celého předmětu teda budeme potřebovat počítač s nějakým analyzačním softwarem. Bude se hodit mít k dispozici Excel, aby jsme si mohli dělat bokem nějaké mezivýpočty. Bude se hodit kalkulačka, kalkulátor, jo, ten je normálně povolen. A tím to asi končí. Jo. Samozřejmě vy si dělejte poznámky, sežeňte si nějaké knížky podle toho, co vám doporučuje pan garant tohoto předmětu, pan profesor Arlt, a to je asi všechno. Jestli jsem na nic nezapomněl, tak se budeme moct pustit už do nějaké práce. Tak, jak možná vidíte, tady mám plochu, na plochu jsem si skopíroval nějaké soubory, excelovské soubory, které jste dostali do svých školních poštovních schránek.
Já po vás tady v tom předmětu nebudu chtít, abyste nosili nebo používali nějaké knížky nebo něco, všechno, co budu chtít, abyste měli k dispozici, vám zašlu. Jo? Takže vám občas, neříkám, že to bude každý týden, ale občas vám zašlu do vašich školních poštovních schránek nějaké excelovské soubory. A s těmi budeme pracovat, jo, a ať už budeme pracovat v tom systému EVUS nebo v jakémkoliv jiném, tak prostě tyto soubory jsou vaše a můžete je použít. Já si teďka odběhnu na pracoviště a zkusím tady spustit ten systém EVUS, který tady je nainstalovaný ve verzi EVUS 11, jo, jak vidíte, klikl jsem tady na tlačítko Start. Hned tady nahoře je EVUS 11 a je tam jeden jediný spouštěcí soubor EVUS 11. Kdybyste se dostali sem do školy, tak myslím si, že prakticky v každé počítačové učebně by měla být tato verze nainstalována. Jo? Takže když byste se sem dostali a dostali do počítačové učebny, můžete trénovat i tady, ale jak říkám, stáhněte si třeba tu verzi Lite, bude vám stačit. Já vás upozorním na věci, které nejsou v té verzi Lite funkční, aby jste o nich věděli. Tak, když se ten program spustí, tak je tady nějaká informace o licenci, kterou teda stačí odkliknout jakože OK, toto můžeme zavřít a zde je tedy nějaké pracovní okno tady toho programu. Na první pohled to nevypadá nic moc. Nicméně ten nástroj je velice silný a uvidíte sami, že se s tím bude pracovat velice dobře. Já si teďka tady otevřu několik pracovních oken, abychom si ukázali nějaké úplné základy. Jo? Takže, když si tady úplně nahoře kliknu na tlačítko File, dám si Open, tak většinou vždycky budeme využívat toho Foreign Data as Work File. Jo? Soubor otevřít, cizí data jako pracovní sešit, protože Foreign Data as Work File je například i Microsoft Excel, jo? Excelovský soubor. Takže File Open Foreign Data as Work File a tady někde například na ploše vidíte, že tady mám nějaké soubory, jo? Je jich celkem 5. Je to tady asi nějakým způsobem seřazeno bity.crkv, pomlčka pokus, CO2, CZK, SKK a pak nějaký soubor simulace normál bílý šum. Jo? Tak já udělám to, že si tady několik z nich otevřu, začnu například tím CZK, SKK, dám si otevřít. Tak. Všimněte si, že tady je nějaký postup, nějaké kroky, jakým způsobem tady načíst ta data. Klidně se nebojte kliknout rovnou na tlačítko dokončit a pak se podíváme, oč se jedná. Zde při tomto dotazu, jestli chcete načítat nějaké alfa objekty do externího zdroje, dejte klidně ne. Jo? Ne. Tak to vypadá jakékoliv pracovní okno. Všimněte si několika drobností, které tady máme. Systém EVUS využívá mezeru jako slovíčko až, to znamená, když tady máme range, rozsah, jedna mezera 2455, tak to znamená rozsah odpozorování 1 až 2455, 2455 observations, neboli tedy pozorování, jo. Název té časové řady CZK SKK, což v našem případě bude historická časová řada vývoje směnného kurzu české a slovenské koruny, když slovenská koruna ještě existovala, jo, a je to teda od nějakého
blíže nespecifikovaného pozorování 1 až nějaké pozorování 2455, jo? Takže nevíme přesně, jaká se tady vlastně řeší periodicita, bude to jenom ukázka, nicméně toto jsou základní informace. Takže pracovní okno s nějakýma pozorováníma a tady na tu složku, na tu časovou řadu CZK SKK se nechá normálně poklepat, jo, a můžete si vlastně takto rozbalit, vidíte, že to vypadá jako klasický Excel a to jsou ty hodnoty, které zde máme. Jo? Tak, přičemž je to anglicky mluvící software, vidíte, že využívá desetinné tečky místo desetinných čárek. Každý analytik, když se takhle zobrazí nějaká data, tak si je prohlédne nejsnadnějc asi v nějakém grafu. Jo? Takže vidíte, že je to okno vlastně s těma hodnotama, tady těma řádkama, sloupcema, tady má nahoře nějaké možnosti view, proc, object, properties, print, name, free, sort a tak dále, a tak dále. Jo, a když kliknu na to view, tak vidíte, že se tady třeba nachází graf a tři tečky, takže můžete si zkusit například v tomto programu vyrobit obyčejný základní typ line and symbol, spojnicový graf. Jo? Časová řada, jak vám pan profesor říkal na přednášce, pravděpodobně hned na první přednášce, je nějakým způsobem chronologicky, jo, uspořádaný ukazatel, chronologicky uspořádané hodnoty nějakého sledovaného ukazatele v čase, jo, od minulosti do přítomnosti. Tak obyčejným spojnicovým grafem si hodnoty tady sledovaného ukazatele zobrazím. Jo? Takže vidíte, že vlastně ta pozorování jsou zde. Ten kurz, směný kurz, je vlastně ta osa Y, vypadá to nějakým takovýmhle způsobem. Jsou samozřejmě různé možnosti a různé doplňky, co se sem dá všechno přidat tady do toho grafu, takže když si dám tady options, jo, vidíte, že tady nahoře máte tlačítko options a zobrazí se vám vlastně vlastnosti tohoto grafu. Tady jsme měli to basic type, line and symbol, OK, to jsme si zobrazili, tak dají se přidat nějaké užitečné informace, třeba tady na tu y-ovou osu. Jo? Vidíte tady axis borders, těchto detailech, axis borders known, nic. A můžete tam dát například histogram rozdělení četností, jo, axis borders, histogram, OK, vidíte, že ten vývoj, jo, toho směnného kurzu, jo, byly nějakých tady 88, 80, byly nějaké relativně nízké hodnoty, nevím, 67, jo? A tady vlastně se nám zobrazil histogram rozdělení četností na té y-ové ose, takže my jsme schopni teďka vlastně tady vidět nějakou koncentraci, jo? Kde ta koncentrace některých hodnot byla hustší a kde byla jiná, jo? Takže to jsou takové možnosti hraní si. Určitě si zmíníme nějaké možnosti transformování jakékoliv časové řady, jo? Protože nejenom se dá pracovat a nejenom budeme pracovat v těchto původních originálních jednotkách, dá se pracovat i s transformovanými hodnotami a nějaké povolené transformace, když bychom si tady napsali povolené transformace takhle, tak můžeme provádět třeba takovou logaritmickou transformaci. Logaritmická
transformace. Transformace. Možná se mě ptáte, proč vám to tady takhle najednou říkám a proč to teď budeme dělat. No, aby jsme si ukázali, jak se to dělá, jo, teďka, protože ještě o tom nic nevíme. K čemu taková logaritmická transformace je, si ukážeme později, ale naučíme se to dělat, jo. Takže vy si teďka tady, nejenom tento týden, ale i příště, a za týden, a zase za týden, a tak dále, budete vytvářet v hlavě nějaké znalosti a tady bude kousek, tady bude kousek, tady bude taky kousek a takhle to bude celý bobtnat, až se to nakonec všechno spojí, jo, ono se to takhle všechno poskládá a pak najednou uvidíme, jo, ty bláho, ono to takhle funguje, proto jsme si to vlastně říkali, jo, takže se neděste, že vám tady budu něco ukazovat, prostě si to procvičujte, prostě nad tím přemýšlejte, ono se to jednoho dne pospojuje, jo, nebojte se. Tak, logaritmická transformace je jedna věc. Můžeme počítat, já nevím, například první diference, což teda se nazývá obecně diferencování. Jo, to je taky transformace, diferencování. Dá se počítat například koeficienty, koeficienty růstu, což jsou zase nějaké podíly, jo? Takže tohle to jsou všechno nějaké povolené transformace, které se dají s časovou řadou provádět. Logaritmická transformace není nic jiného než převedení původních hodnot té zkoumané časové řady do přirozených logaritmů, jo? Provádí se to třeba kvůli určité změně ve variabilitě té časové řady, jo? Když časová řada vykazuje obrovské změny ve variabilitě, tak se dá modelovat v logaritmech, nebo pro podmínky, potřeby dodržení nějakých podmínek, nějakých testů a tak dále. Jo? Takže to si ukážeme, nebo budeme se tím zabývat později. První diference není nic jiného, než rozdíl hodnot xt a xt minus 1. Zkusím napsat zde x v čase t minus x čase t minus 1, jo, hodnota vlastně nyní zmenšená o hodnotu předchozí a pak samozřejmě koeficient růstu není nic jiného než obyčejný podíl xt lomeno xt minus 1. Jo, takže vidíte, že to nic složitého není. Ta logaritmická transformace ještě, kdybych měl napsat, tak je takhle. Jo, logaritmus xt. Takže toto, prosím, jsou ty záležitosti, které si můžeme teďka ostatně ukázat. Já si tady odevřu zase to eViews, minimalizuju a zavřu si tady ten obrázek. A zkusíme si tady nahoru napsat nějaké příkazy, tam jak vám bliká ten kurzor v tom řádku command, jo, tam je příkazový řádek. Většina příkazů, naprostá většina příkazů začíná klíčovým slovem series, tak a vyrobíme si co? L, C, Z, K, S, K, K, jo, tak se to bude jmenovat, to je jako logaritmus C, Z, K, S, K, K, a teďka důležitý, prosím, je to anglicky mluvící software, a Angličani mají přirozený logaritmus se základem Eulerovy konstanty jako log, jo. My log máme jako dekadický, ale Američani a Britové mají log klasicky přirozený, takže toto bude normálně přirozený logaritmus, otevřu závorku a v závorce bude ta řada, kterou chci logaritmovat, takže CZK, SKK, uzavírám závorku, dávám Enter a vidíte, že se vám to v pracovním okně vyrobila nová složka, jo? A ta nová složka v sobě obsahuje ty logaritmované hodnoty, jo? Když si je tady rozkliknete,
a vedle si rozkliknete ty hodnoty původní, tak vidíte, že se samozřejmě změnilo měřítko, to je jasné, měřítko té Y-ové osy a zároveň možná i ta volatilita té časové řady je trochu jiná, protože přece jenom ty logaritmy jsou trošku jiné, jo? Takže vidíte, že vlastně tady, kde ta změna byla jaksi velmi výrazná, tady je taky, ale menší, jo? To logaritmické měřítko je přece jen trošku jiné, takže obyčejné převedení do přirozených logaritmů, výpočet nějakých prvních diferencí, zase velice snadné, series, pojmenujeme to třeba D, CZK, SKK, jako diferencovaná časová řada rovná se, a dělá se to velice jednoduše, že se napíše opravdu jenom jako Dčko, jako diferencuj, závorka, a název té časové řady, kterou chcete diferencovat, to znamená, ta časová řada CZK, SKK, uzavřu závorku. Jo, a zase Enter, vždycky Enterem musíte potvrdit ten příkaz. A zase tady přibylo diference CZK, SKK, jo? Takže můžete se podívat, jak ta časová řada těch diferencí bude vypadat. Důležité je upozornit hned na začátek, že když diferencuju pomocí vlastně tady toho vzorečku, tak vidíte, že jedno pozorování ztrácím, protože já musím začít na pozorování druhém a od pozorování druhého odečítám pozorování předchozí, to znamená první. Jo? Já nemůžu začít na pozorování jedna, protože pozorování nula nemám. Jo? Takže vidíte, not available nemám k dispozici. Že když si dáme view, dáme si graf, dáme si OK, tak tady vidíte krásně ty difference. Tuhle tu časovou řadu si, respektive tenhle ten průběh si zapamatujte, protože my tyto oscilace, si taky zapamatujte to slovíčko, jo? Oscilace, nějaké kmitání nahoru a dolů budeme k něčemu jinému taky používat, jo? Takže tak to vypadá časová hra, která je nějakým způsobem diferencovaná. Všimněte si, že je tady jakási taková pomyslná, ustálená střední hodnota. Můžeme tomu říkat ustálená střední hodnota, která je velmi blízko k nule. Jo? A ta jakási ustálená střední hodnota neustále přitahuje, jo? Přitahuje ty jednotlivé hodnoty v tomto průběhu, v této časové řadě. Jo? Takže jsme z té originální časovou řadu vytvořili úplně jinou. Například zde jsou velmi krásně patrné odlehlé hodnoty, jo? Nějaká odlehlá pozorování outliers, když ten kurz, ten směný kurz se prudce změnil, velmi výrazně, jo, v rámci nějakého pozorování změnil, vzhledem k tomu, že toto jsou pravděpodobně koruny, jo, jak vidíte třeba o nějakých skoro 8 korun, jo, nebo tady o nějakých 5 korun zase propad a tak dále. Jsou to diference, absolutní diference, jo, první diference. Zrovna tak může být určitě zajímavé, když si tady tomu grafu dáte options, a jak tady máte to detaily tady toho grafu axis borders, tak dát zde ten histogram, jo? Histogram, axis borders, histogram, OK. A vidíte, že toho tu mnoho vidět není, jo? Tady totiž skoro žádné hodnoty nejsou, tak sloupečky toho histogramu tady prakticky žádné nejsou, a protože naprostá většina těch hodnot je koncentrována kolem té nuly, tak vidíte to rozdělení, jo, v tom histogramu, že je takové opravdu koncentrované na tu nulu. My budeme říkat, že to rozdělení je špičaté. Jo? Za malý okamžik vám řeknu něco o nějakých popisných statistikách,
že máme nějaké míry polohy, míry variability a tak dále, zopakuju vám, jo, takové ty úplné základy. A krom toho, že v rámci nějakého rozdělení, jo, jsme schopni nalézt nebo spočítat průměr, medián, zjistit modus, jo, spočítat rozptyl a tak dále, tak ta rozdělení se vyznačují ještě nějakou charakteristikou šikmosti, jestli je rozdělení sešikmené, a pak nějakou charakteristikou špičatosti, jo, jestli je rozdělení spíše špičaté nebo spíše plošší. No a o tom budeme všem mluvit, jo? Takže tady vidíte nějaké jiné rozdělení a ještě teda, abych nezapomněl, koeficienty růstu, jak bychom je mohli vypočíst například takto, series K, jo? K a teďka CZK, SKK rovná se a je potřeba pokáčko, to znamená něco jako koeficienty růstu, jo, K, CZK, SKK, a ten podíl, jak se vypočte ten podíl, relativně zase jednoduše, CZK, SKK, to je hodnota v čase T, děleno klasické lomítko, CZK, SKK, a v závorce je minus jednička, jo, ta minus jednička, to je prostě něco jako nějaké zpoždění, lag, jo, se to v tom softwaru nazývá, takže jenom takto jednoduše. Zase nezapomeňte odkliknout klávesou Enter, přičemž teďka, když tohle posunu, tak vidíte, že se nám tady vytvořilo K, CZK, SKK, to jsou teda ty podíly, dám si view, dám si graf, dám si OK, jo, vypadají takhle. Tak, no, zatímco tady vpravo, jo, mám na té y-ové ose ty koruny, tak tady to je procentní změna, jo, ono to o 2% vzrostlo, ono to o 2% kleslo, jo, nebo to kleslo o 6%, nebo to vzrostlo 8%, jo, a tak dále. Jsou to vlastně relativní čísla, když je to nad jednotku, je to nárůst, když je to pod jednotku, je to pokles, jo. Koeficienty růstu, nebo také můžeme říkat koeficienty poklesu, protože nemusí to vždycky jenom růst, jo. Takže takto a zároveň i zde můžete dát tlačítko Options a na tu Y-novou osu si přidat ten histogram, OK, a vidíte to tedy takto. Tak, můžeme si popovídat o nějakém tedy rozdělení, o nějakých popisných statistikách a tak dále. Já bych vás poprosil, abyste si ještě předtím, než se k tomuto dostaneme, otevřeli tady nový pracovní sešit. Jo, dejte si file open foreign data as work file. Nebojte se, ten počítač to zvládne, ono to zase tak náročný není. Můžeme tady mít spoustu otevřených oken. File open foreign data is work file. A otevřeme si soubor, který se jmenuje simulace normál bílý šum. No. Simulace normál bílý šum. Takže prosím, dejte si foreign data is work file. Já jsem si tady někde na ploše schoval soubor, který se jmenuje simulace normál bílý šum. Dejte si otevřít a zase dejte rovnou asi dokončit, abychom měli, jo, vidíte, že tady nic jiného se nenachází, takže si dáme dokončit, nechci žádné alfa objekty, vůbec mě nezajímají. Tak, tohleto celé někam odsunu a podíváme se, co tady máme. Úmyslně jsem teďka dal vedle sebe ta dvě pracovní okna. Ta s těma korunama různýma a pak tady to nové pracovní okno. Vidíte, že jsou skoro stejně velký, co se týče rozsahu, range. Jo, tady máme u těch korun.
2455 pozorování, což je docela hodně. Tady máme 2454 pozorování o jedno méně, jo, ale víceméně jsou ty soubory skoro stejně velké. Podíváme se teďka na tu časovou řadu simul, co se tam nachází. Tak, tu časovou řadu simul si rozkliknu a zase se podíváme na graf. Časová řada simul, dáme si view, dáme si graf. Line and symbol, klasický spojnicový, OK, a podívám se na ní, jo, vypadá nějak takhle. Úmyslně sem přidám ještě například tu časovou řadu těch koeficientů růstu, tady to CZK, SKK, jo. Bez ohledu teďka na tady rozsah té Y-ové osy, vidíte, že máme přibližně podobně pozorování. Zase platí pro oba ty obrázky, že ty hodnoty, ten vývoj těch hodnot je koncentrován kolem nějaké, řekněme tedy zase ustálené střední hodnoty, jo? Ta ustálená střední hodnota je v tomto případě simul se pravděpodobně nula. Ostatně tu nulu jsme měli, jestli se nepletu, tohle to třeba zavřu tady, jo, u těch diferencí. Tak já sem přidám ty diference, tu diferencovanou časovou řadu CZK, SKK, kde je zde nula, jo? Hodnoty oscilují kolem nuly, tady také oscilují kolem nuly, ale v čem je rozdíl? V rozptylu, jo? Určitě v rozptylu, který tady máme, zatímco zde je koncentrace opravdu velmi blízká té nule, tady jsou ty hodnoty poněkud rozptýlenější a můžeme si to dokázat i tím, že v tomto obrázku dáme zase tady options, a na tu Y-ovou osu dáme ten histogram, jo? Tak, co vidíte nyní? Vidíte tady krásný histogram, který ve srovnání s tímto histogramem je plošší, jo? On je mnohem víc plochej než tento, můžeme klidně říkat, že histogram zde je špičatý, histogram zde je plochý. No a protože tady máme vlastně dvě časové řady, různé časové řady mezi sebou, můžeme se podívat i na nějaký popis, na nějaké jednorozměrné třídění a popis těchto časových řad, kdyby to někoho třeba zajímalo. Můžete si v kterémkoliv obrázku, kterýkoliv tady vidíte, si můžete dát tlačítko View a tady vidíte spoustu funkcí. Jedna z nich je třeba tady One-Way Tabulation. To One-Way Tabulation bychom do češtiny klidně mohli přeložit i jako právě to jednorozměrné třídění a popis, to znamená vytvoření nějaké obyčejné tabulky četností. Jo? Vytvoření obyčejné tabulky četností, tabulka četností prostě absolutních a relativních. Zkuste si to dát, one-way tabulation. Jediný, co se nás to tady asi ptá, nebo neptá, on se to ptá na spoustu věcí, ale maximum number of bins znamená něco ve smyslu maximální počet skupin nebo i intervalů, jo? Těch hodnot je tady obrovské množství, jo? A to EViews je schopno vyrobit vlastně intervalovou tabulku četností. Jo? Intervalovou tabulku četností, my tomu řekneme, že chceme například maximálně 10 těchhle z těch skupin, dáme si OK a vidíte, že ta tabulka je zde vyrobená a to samý udělám i tady u té časové řady D, CZK, SKK, zase dám si view, dám si one-way tabulation a zase zvolím maximální počet těch skupin, třeba 10, a porovnáme ty tabulky mezi sebou, jo? Takže maximum number of bins, dám si 10,
dám si OK, máme tabulku zde. Jo, vidíte, můžeme je porovnat mezi sebou. Count není nic jiného než počet, to jsou absolutní četnosti, NE. Percent jsou procenta relativní četnosti pronásobené stovkou, jo, takže je to interpretovatelné v procentech. A pak máte kumulativní absolutní četnosti a kumulativní relativní četnosti, jo? Takže klasické dvě tabulky četností, intervalové tabulky četností. Jak můžete zcela na první pohled vidět vlastně v těch tabulkách, tak vlastně tady ty intervaly v té levé tabulce jsou mnohem plnější do větší šíře. Jo, tady vidíte hodnota 341, 843, 828, jo, něco tady je. Jsou ty hodnoty více tedy rozlezlé do krajů, přičemž zde naprostá většina těch hodnot je v rámci nějakého toho intervalu minus 2 plus 2, vidíte hodnoty 1246, 1202, a pak vlastně v těch ostatních intervalech není skoro nic, jo, takže už i vlastně tato informace, tento pohled svědčí o něčem, že vlastně rozdělení četnosti bude špičatější. My se podíváme na další zajímavý nástroj, který tady můžeme využít a máme k dispozici. Dejte si v libovolném okně tlačítko View a tady máme na třetí pozici Descriptive Statistics and Tests, jo? Popisné statistiky a testování, no a my si nějaké úplně jednoduché statistiky tady zobrazíme a něco málo si k ním řekneme. Takže si dejte, prosím, ten histogram and stats, což jsou vlastně histogram a statistiky, jo? Zobrazení histogramu a nějaké popisné, jednoduché popisné statistiky. Tak, můžete si to udělat u obou těch vlastně obrázků, tady také View, Descriptive Statistics and Tests, Histogram and Stats. Tak, já to ještě možná trochu roztáhnu, zvětším, aby to bylo dostatečně vidět a dostatečně čitelné. Tak, ať už jsme v kterémkoliv obrázku, tak vlastně tenhle ten histogram, to je vlastně to, co jste viděli na té y-ové ose, jo? Rozdělení těch četností. Máme tady spočítaný nějaký průměr, jo? Mean bude nějaká střední hodnota, nějaký průměr. Vidíte, že v obou případech, ať už je to zde, nebo zde, je ta hodnota relativně blízká k nule. Jo? Je to nějaká hodnota minus 0,000103, takže opravdu velmi blízká nule. Máme spočítaný medián, charakteristiku mediánu, známe maximální a minimální hodnotu. Standard deviation je směrodatná odchylka. Kdybyste tuto směrodatnou odchylku umocnili na druhou, získáváte rozptyl, varianci. Jo? Takže když se podíváme, standard deviation, tady ta směrodatná odchylka je relativně nízká. Na to, jak to vlastně vypadalo na první pohled jako velice variabilní, tak ve finále, když se to vlastně změří tou směrodatnou odchylkou, tak to zase až tolik není. Ta směrodatná odchylka standard deviation je mnohem větší v tom vedlejším souboru, jak jsem říkal, u toho rozdělení, které tady vypadá mnohem, mnohem špičatější. Jo? A teď už teda narážím na ty charakteristiky šikmosti a špičatosti. Všimněte si, že tady je ještě řádek skewness a kurtosis. Skewness je šikmost, kurtosis je špičatost, a když jsem vám říkal, že toto rozdělení mi přijde plošší,
tak to byla pravda, protože vlastně ta charakteristika špičatosti tady vychází 3,06, tady 61,5. Co to je tyhle ty charakteristiky? Je to číslo, je to statistika spočítaná na základě vlastně dat a někdy se těm charakteristikám šikmosti a špičatosti říká třetí, respektive čtvrtý centrální moment. Jo? Máme různé momenty, různé momentové statistiky a třetí a čtvrtý tento moment je právě ta charakteristika té šikmosti a špičatosti, která se posléze ještě pro něco dalšího používá. K čemu to bude, si řekneme později, až se budeme zabývat nějakým testem, nějakým testováním normality. Já jsem teďka řekl nějaké testování normality. My jsme se k žádnému testu ještě nedostali, nicméně mohl bych vám prozradit jednu zajímavost. To rozdělení četností, které tady vidíte, všimněte si, jak se jmenuje to okno, jak se jmenovala ta časová řada, simulace normál bílý šum. Jo? Simulace normál bílý šum. Co z toho jde usoudit? Někdo použil nějaký generátor pseudonáhodných čísel a vygeneroval si nějaký soubor, který obsahuje 2454 pozorování. Zadal tomu generátory nějaké parametry, například nějaké požadavky na pravděpodobnostní rozdělení a ty hodnoty potom nageneroval. Takže když se to jmenuje simulace normál bílý šum, tak bychom mohli usuzovat, že se jedná o časovou řadu jakéhosi vygenerovaného procesu bílého šumu. Co to je proces bílého šumu, si řekneme někdy později. Nicméně to slovíčko normál může znamenat, no, svědčit o tom, že ten dotyčný, kdo generoval ty hodnoty, tak vyžadoval normální rozdělení. Jo? A to normální rozdělení samozřejmě nějakým takovýmto způsobem může i vypadat. Jo? Vy znáte Gaussovu křivku, ostatně v EVUS bychom ji mohli zkusit i nakreslit. Zkuste si dát u tohoto vlastně v tomto okně, dejte si view, dejte si graf, jo? Zobrazení graf. A teďka je potřeba nevybrat tady tu specifikaci line and symbol, ale zkusit se podívat na něco dalšího, například na zobrazení distribution, jo? Distribuce neboli rozdělení, dejte si tady distribution a tady prosím vás, nevyberte histogram, to byste viděli zase to samé, co jsme měli teďka, akorát bez těch statistik, ale dejte si kernel density. Jo, kernel density, zobrazíme hustotu tady toho rozdělení, OK. Jo, a toto je vlastně zobrazená ta hustota té naší časové řady simul. Vidíte, že jako nějaká gaussovská křivka to vypadá, ale jestli to opravdu je normální rozdělení na nějaké požadované hladině významnosti, to si ukážeme teprve později. Já vám ale už dneska můžu ukázat něco, co se nazývá kvantilový graf. A už i ten kvantilový graf vám může intuitivně pomoct usoudit, odhadnout, jestli se o normální rozdělení jedná nebo ne. Já vám můžu teďka garantovat, že to normální rozdělení je, jo? Protože opravdu je to nasimulováno tak, aby se o nějaký typ normálního rozdělení jednalo, je to na 5% hladině významnosti normálně rozdělené. Nicméně dejme si zobrazení view graf a zobrazme si kvantilový graf. Dejte si graf, tady budeme mít kvantil. Jo, předtím jsme měli distribution, teď si dáme kvantil, kvantilový graf.
a tam v těch detailech nemějte nic. Jo, pouze a jenom zobrazte tento kvantilový graf, dejte si OK, tak. A v tomto grafu quantiles of simul, quantiles of normal, vidíte vlastně nějaká kolečka a nějakou přímku. A obecně platí, pokud ta kolečka leží přibližně na té přímce, na té vlastně oranžové nebo červené přímce, zejména tedy tyhle ty poslední hodnoty, jo, zejména ty hodnoty na začátku a na konci, tak se přibližně u normální rozdělení jedná. Jo, pokud to takto je. Já vám můžu potvrdit, že toto rozdělení, které tady máme, tohleto velmi, velmi špičaté, je špičatější víc, než by bylo zdrávo pro nějaké normální rozdělení, takže toto například na 5% hladině významnosti ani na žádné jiné hladině významnosti normální není. Jo, je to prostě moc špičaté. A když si zobrazíme tento kvantilový graf u tohoto jiného rozdělení, view, graf, dáme si kvantil, kvantil, OK, tak vidíte rozdíl, jo? Jednoznačně vidíte rozdíl, ta přímka je tady a tady máte obrovské odlehlosti, tam nahoře také, jo? Takže tak to vypadá vlastně kvantilový graf pro rozdělení, který určitě není normální a takto, které určitě normální je. Nicméně exaktní testy si ukážeme později. Tady v našem předmětu budeme provádět obrovské množství nějakého statistického testování. Jo? Naprosto neustále se bude něco testovat. Budeme srovnávat nějaká testová kritéria s kritickými hodnotami nebo se dívat na hladiny významnosti příslušných testů. Takové úplně jednoduché zopakování, co to tak obecně nějaké testování je. Je potřeba, abychom v hlavě nosili zásobu, obrovskou zásobu vlastně hypotéz, které víme, jak jsou zkonstruovány, jak jsou stanoveny, jaké jsou jejich alternativy a jak vůbec probíhá ten přístup toho samotného ověření. Já tady uvedu nějaký úplně jednoduchý příklad, který si hned ukážeme, taky v systému IVIUS, například úplně jednoduchý test střední hodnoty. Jestli si ještě vzpomínáte, za chvilku to sem vrátím, měli jsme tuto časovou řadu simul, kterou někdo nasimuloval ten proces bílého šumu a ta časová řada vlastně, jestli si vzpomínáte, tak tady byla nějaká ta pomyslná nulová střední hodnota a ta časová řada takovýmhle způsobem oscilovala kolem té nuly. Já jsem tomu říkal, že to vypadá jako nějaká ustálená střední hodnota. Zkusme si tady stanovit nulovou hypotézu H0, která tvrdí, že mi se rovná mi 0, střední hodnota se rovná nějaké očekávané hodnotě. Naproti této nulové hypotéze může stát alternativa H1, kde mi je větší než mi 0, mi je menší než mi 0 a obecně, což také velmi často bývá i nejčastěji používané ve všech softwarech, i tady v IVIUS to dokonce je, že mi se prostě nerovná mi 0. Jo, takže tady to je H1, já to takhle zdůrazním, že v našem případě bude toto alternativa a my si zkusíme tady ověřit ten předpoklad H0, která tvrdí, že ta střední hodnota je nulová. Jo, že někdo vygeneroval nějaké tedy rozdělení, nebo nějaký proces bílého šumu z rozdělení normálního s nulovou střední hodnotou. Jo? Využívá se k dispozici samozřejmě nějaké testové kritérium TK. A toto testové kritérium v našem případě je to P-test, jestli si ještě vzpomínáte, T-test.
tak toto testové kritérium může být elementem buď to oboru přijetí, nebo takzvaného oboru kritického, jo? Obor přijetí a obor kritický. A v případě, že je to testové kritérium elementem toho oboru přijetí, nulová hypotéza se na příslušné hladině významnosti, například 0,05, jo, obvyklá 5% hladina významnosti, když testové kritérium je elementem oboru přijetí, říkáme, že nulová hypotéza se na této hladině významnosti nezamítá. V případě, že to testové kritérium však spadne do oboru kritického dvojité V alfa, jak to poznám, dvojité V alfa na příslušné hladině významnosti rovná se. Nastane situace, že u této oboustranné alternativy absolutní hodnota tohoto testu je větší nebo rovná nějakému kritickému kvantilu, kritické hodnotě T 1 minus alfa půl s počtem stupňů volnosti mi, který se vlastně určí jako n minus 1, tak pokud toto nastane, pokud toto platí, se dostáváme takzvaně do kritického oboru dvojité V alfa a nulová hypotéza se na této příslušné hladině významnosti zamítá ve prospěch alternativy. Jo, takže to je takové to úplně základní, přičemž možná by bylo dobrý, kdybyste se podívali už jen do budoucna na to, jak vypadají kvantily nějakého rozdělení, třeba zrovna tady studentova rozdělení, kolik tak bývá počet pozorování v nějaké reálné časové řadě a kolik vůbec bývá tady ta vlastně pravděpodobnost, jo, nebo nějaká teda P hodnota tady toho příslušného kvantilu, když je to 1 minus alfa půl. Jo, protože naprosto většinou vždycky se používá obvyklá 5% alfa, tak většinou se ten kritický kvantil T určuje 0,975, 97,5% kvantil nějakého rozdělení s počtem stupňů volnosti mi rovná se hodně. V případě, že to mi rovná se hodně, jo, protože vy víte, že třeba tam jsme měli 2500 pozorování, tak v případě, že to mi je víc než nějakých 30, jo, více než 30, tak jsou potom tyto studentovi té kvantily už prakticky identické nebo srovnatelné s kvantilama U. Jo, U 0,975. K tomu se ale ještě někdy dostaneme. Jestli si vzpomínáte, tak tady 97,5% kvantil normovaného normálního rozdělení je nějakých 1,96. Jo? Takže ty magické kritické hodnoty v takových reálných ekonomických úlohách jsou kolem této dvojky. To vám teďka říkám jenom jako takovou bonusovou informaci dopředu, protože se nám to bude určitě hodit. No a teď teda nějaké to úplně jednoduché ověření statistické hypotézy systému EVIUS. Já vás teda poprosím, abyste se vrátili zpátky do toho systému a zkusíme si třeba ověřit tady tu nulovou střední hodnotu a pak třeba ještě nějaký rozptyl. Když někdo řekl, že střední hodnota bude nula, rozptyl, když by byl jedna, tak by to bylo normované normální rozdělení. Jo, tak si můžeme zkusit vlastně ověřit, jestli ten někdo, kdo generoval tento bílý šum, jestli ho generoval z normovaného normálního rozdělení. Dejte si prosím tlačítko View, dejte si Descriptive Statistics and Tests a tady někde vidíte
na čtvrté pozici Simple Hypothesis Tests, jo? Jednoduché testy hypotéz. Tak, zkuste si to zvolit, co pak nám to tady nabízí. Test value. Testovat budeme mean, variance, můžeme i medián, jo? Ale s mediánovým testem jste se asi v žádném jiném kurzu nesetkali. Možná víte, že rozptyl variance se testuje pomocí testu variance ratio, poměr rozptylu. Nicméně zkusíme tedy pouze tyto dva, jo? Ten mean a variance, tedy střední hodnota a rozptyl. Já se tady schválně zkusím napsat, že střední hodnota je rovna nule a variance rozptyl je jednotkový, jo? Pokud by toto byla pravda, pak se jedná o normované normální rozdělení. Dejte si OK a podíváme se, co nám to tady píše za výsledky. Tak, co se tam nachází? Zahrnu to pozorování 2454. Test of hypothesis mean, že střední hodnota se rovná nule. Máme spočítaný nějaký výběrový průměr a sample standard deviation, výběrová směrodatná odchylka. Jo? Vidíte, že to tady počítá na základě výběru. Metoda je test statistika studentův t-test. To value, ta hodnota, je hodnota toho studentova t-testu, kterou jsem psal tady na tabuli. A my máme tu výhodu, že nemusíme dohledávat nějakou přesnou kritickou hodnotu. Máme zde k dispozici takzvanou P hodnotu, neboli probability, neboli také P value, neboli také významnost toho testu. A obecně platí, že pokud ta P hodnota, ta probability, ta pravděpodobnost, je větší než obvyklá alfa, obvyklá hladina významnosti, pak se na této zvolené hladině významnosti nulová hypotéza nezamítá. Jo, ještě jednou to řeknu, pokud překročím s tou P hodnotou obvyklou 5% alfu 0,05, nulová hypotéza se již nezamítá, tedy platí, jo? Takže my jsme měli nulovou hypotézu, že střední hodnota je rovna nule a vzhledem k tomu, že ta P hodnota překročila tuto 5% mez, tak se tato nulová hypotéza nezamítá ve prospěch alternativy. Máme tedy nulovou střední hodnotu. Všimněte si, test of hypothesis variance rovná se 1, rozptyl rovná se 1, spočítalo to zase nějaký sample variance, nějaký rozptyl z výběru, metoda variance ratio, hodnota je zde vypočtená, jak funguje tento test, můžete si dohledat v literatuře, já ho vyloženě po vás chtít, jakože nebudu znát, nicméně alespoň tu interpretaci. P hodnota je čistá nula, to znamená, že na žádné hladině významnosti nemůže platit nulová hypotéza, kterou jsme si stanovili, že rozptyl je jednotkový. To znamená, tato nulová hypotéza se na všech hladinách významnosti zamítá, rozptyl tedy není jedna. Alternativní hypotéza, rozptyl je různý od jedničky. Jo? Takže ten dotyčný, kdo to generoval, tak to negeneroval z normovaného normálního rozdělení. Ano, byla použita nulová střední hodnota, ale nebyl použit jednotkový rozptyl. Můžeme si to samé udělat i tady, uvěřit tu třeba nulovou střední hodnotu pouze, jo, protože nějaké předpoklady o rozptylu asi budeme těžko získávat. Dám si view, dám si descriptive statistics and tests, simple hypothesis test, jo? Jednoduchý test hypotézy a mean rovno nule. Když si dám OK, tak zase vidíte výsledek té testu, P hodnota 0,53, to znamená překročili jsme obvyklou 5% hladinu významnosti a nulová hypotéza, která tvrdí, že střední hodnota je nulová, se tedy nezamítá. Již od příštího týdne bude naprosto nezbytné, abychom začali sestavovat nějaký model.
jo, abychom začali zjišťovat nějaké vztahy v rámci časové řady nebo časových řad. Úplně nejjednodušší model, který si dokážeme představit, je nějaký základní regresní model, který si tady můžu označit jako yi rovná se beta 0 plus beta 1 xi plus epsilon i. Je velice důležité teďka tady zmínit, že já nemusím mít jenom takto beta 1 x, příklad takhle 1 i, já můžu mít i navíc beta 2 x 2 i a zároveň ještě beta 3 a x 3 i a tak dále a tak dále. Každopádně velice jednoduše nyní řečeno. V rámci každého regresního modelu máme nějaké y, které nazýváme vysvětlovaná, vysvětlovaná, nebo také závislá proměna, jo? Závislá proměna. Ať už tam je těch proměnných x, jedna nebo více, jo, x1, x2, x3 a tak dále, tak budeme říkat těmhle s těm proměnným x1, x2 a tak dále, budeme jim říkat vysvětlující, nebo také nezávislé, jo? Vysvětlující proměnné, nebo také nezávislé. No, takže těch může být víc. U jednoho regresního modelu je ta vysvětlovaná proměna jedna, vždycky jenom jedna. Vysvětlující může být jedna, může jich být víc. Samozřejmě postupem času v rámci vašeho semestru a vašeho vzdělávání se budeme dostávat k více rovnicovým systémům. To znamená, nebude jenom tahle ta jedna rovnice, ale budou třeba rovnice 2 nebo 3 a budeme mít y1i, y2i a mezi těma rovnicema bude moci existovat třeba nějaký vztah, nějaká vazba, jo? K tomu se dostaneme. Takže zatím proměna taková. Co pak tady máme dál? Obecně za beta 0 se považuje něco jako úrovňová konstanta, někdy se tomu říká jenom konstanta. Konstanta modelu, to také úrovňová konstanta, v angličtině intercept se nazývá, přičemž ta tam může být nebo nemusí. Jo? Samozřejmě všechno se dá nějakým způsobem otestovat, když konstanta do modelu nepatří, tak se tam nedává. A pak tam máme obecně tedy zase, jo, může tam být beta 1, ale protože já tam můžu být i proměnou x2, tak tam může být beta 2, může tam být beta 3 a může tam být beta 4 a tak dále a tak dále. A toto jsou obecně nějaké další parametry, jo, parametry modelu. Možná jste si všimli, že tady existuje ještě něco jako epsilon i. Obecně epsilon i se dá nazvat reziduum nebo nějaká reziduální složka, zbytková složka modelu. Obecně platí, že vlastně, když provedu rozdíl yi vyrovnané minus yi, jo, vyrovnaná hodnota modelem minus skutečná hodnota, kterou se snažím nějakým modelem vysvětlit, tak získávám tady nějaký tento zbytek, jo, tento nevysvětlený reziduální zbytek, a na něj potom se kladou nějaké předpoklady. Jo? Je potřeba dodržet nějaké předpoklady pro tady tu reziduální nesystematickou složku. Tak, co dál? Tahleta vysvětlovaná proměna, závislá proměna, to je prosím vás vždycky náhodná veličina. Jo? To je vždycky náhodná veličina. Proměna vysvětlující
jo, nebo pro mě ne vysvětlující, ať už jich je kolik chce, tak to jsou vždycky hodnoty. Jo, to jsou čísla. Tohle je prostě hodnota, nebo hodnoty, do závorky si napíšu, že to jsou čísla, jo? Tohle to nejsou žádné náhodné veličiny. Náhodná veličina je to, co vysvětluju. Vysvětluju to nějakýma hodnotama. Pak jsou tu teda nějaké ty parametry. Beta 0, úrovňová konstanta, jo? Pak teda beta 1, beta 2 a tak dále. Prostě parametry modelu, které obecně odhadujeme nějakou metodou. Ať už je to jakákoliv metoda, nejčastěji teda MNČ, metoda nejmenších čtverců. Co dělá metoda nejmenších čtverců? Metoda nejmenších čtverců minimalizuje reziduální součet čtverců. Jo? Minimalizuje reziduální součet čtverců a žádná jiná metoda než MNČ neposkytne uživateli menší reziduální součet čtverců za daných podmínek. Jo? Takže pomocí MNČ získáme parametry, no a vypočtou se, získají se rezidua. Tady to právě epsilon i. No a vzhledem k tomu, že tady to je náhodná veličina, pak jsou tu nějaké hodnoty a pak jsou nějaké parametry, tak na to epsilon i zbývá, že to taky musí být náhodná veličina. Jo? Náhodná veličina nabývající hodnot z nějakého prostoru možných hodnot. A na tuto náhodnou veličinu epsilon i musíme nějakým speciálním způsobem pohlédnout. My budeme vyžadovat v rámci našeho modelování, aby byly dodrženy nějaké požadavky na tuto reziduální nesystematickou složku modelu. Ono jich je několik. Budeme se asi nejčastěji věnovat čtyřem, jo, a říká se jim Gauss-Markovovy předpoklady. Jo? Gauss-Markovovy předpoklady pro ten proces reziduální, pro tu reziduální složku modelu. Jo? A takhle to bude čtyři nejzákladnější, si tady můžeme napsat. Ten jeden souvisí se střední hodnotou, že střední hodnota tady toho epsilon i musí být rovna nule. Střední hodnota musí být nulová. Proč? No, protože když se třeba vzpomenete, jak tady vypadal nějaký ten proces bílého šumu, jo, on to takhle nějakým způsobem fluktuovalo nahoru dolů, a když tam není vůbec žádná nějaká odlehlost, která by byla nevysvětlená, jo, tak platí to, že ta střední hodnota, ten průměr té reziduální zbytkové složky, která by v sobě neměla obsahovat vůbec žádný systém, tak by měla být nulová. Jo? Takže to je první taková důležitá věc. Druhá důležitá věc se týká rozptylu, disperze, tady toho epsilon i. Rozptyl se má rovnat nějakému sigma na druhou a my prosím vás říkáme, že ten rozptyl musí být konečný a konstantní v čase. Jo? Konečnost a konstantnost rozptylu v čase. Co to znamená? Dokážete si představit nekonečný rozptyl? Jako jo. Dovedete si představit, že ta rezidua by se vyvíjela takovým způsobem, že každý další kmit by byl třeba dvojnásobný než ten předchozí, jo? A nějakým exponenciálním způsobem by narůstala variance těch reziduí, pak by samozřejmě vznikl nekonečný rozptyl, který by rostl nade všechny meze, a to je špatně, jo? Ten rozptyl musí být třeba 100 miliard, jo? Půl bilionu,
To je úplně jedno, ale musí to být nějaký konečný číslo a zároveň ten rozptyl musí být konstantní v čase. To znamená, že se v čase nesmí měnit, jo? Dovedete si představit, že se ta časová řada chová nějakým takovýmhle způsobem, časová řada těch rezidí, jo? A že tam prostě jsou takovéhle nějaké oscilace, takovéhle nějaké vlny, tak to taky není zase konstantní v čase, protože vidíte, že ono se to v různých bodech mění, jo? A to se musí ověřovat, to se musí testovat. A to všechno budeme dělat, jo? Takže střední hodnota rovna nule, konečnost a konstantnost rozptylu. Teďka třetí vlastnost souvisí s kovariancí. Kovariance mezi epsilon i a epsilon i s čárkou. To znamená nějaká hodnota té reziduální složky a nějaká jiná, například sousední, nebo hodnota ob 2, nebo hodnota ob 3, nebo hodnota ob 4, to je jedno, musí být nulová. Neexistuje vůbec žádná kovariance mezi touhle hodnotou a touhle hodnotou a mezi touhle hodnotou a touhle hodnotou a tak dále. Zkrátka, v té reziduální složce není žádný systém, ta rezidua jsou mezi sebou naprosto nezávislá. No a když vidím, že tahle ta hodnota, tahle jsou velké, pak se to zmenší, pak se zase nějaká velikost prostě zvětšuje, tak vidím, že tam nějaký systém, nějaké napojení, jo, mezi těma hodnotama je, že prostě tak to nevypadá, nezávislý reziduální průběh, jo, a bylo by to taky špatně. Jo? Krom toho, že se tady mění rozptyl, tak pravděpodobně tu je i nějaká závislost mezi různými hodnotami té reziduální složky. To nesmí být. Jo? A poslední, asi čtvrtý, který by nás nejvíce zajímal, je to, že epsilon i musí být normálně rozděleno. Jo, mí sigma na druhou. Musí se jednat o normální rozdělení této reziduální složky. To znamená, že když bych si ta rezidua, jo, představte si prostě nějaký takhle ten reziduální průběh, a když bych si zobrazil ten histogram rozdělení četnosti, tak se opravdu musí jednat o normální rozdělení a musí to být normální na alfa rovná se 0,05, abychom mohli používat, aplikovat různé statistické testy, jo, vyžadující normalitu. Tak, to je všechno. Máme za sebou první seminář. Nevím, do jaké míry, jak už jsem teda se zmiňoval, budete s touto formou spokojeni. Doufám, že většina z vás snad jo, jakým způsobem vám bude výklad poskytovat pan profesor Arlt, garant tohoto předmětu, který zároveň přednáší, vyloženě nevím, ale pevně bych si přál, doufám v to, že to nějakým způsobem zvládnete, že se naučíme všechno potřebné a že vám tento předmět k něčemu bude a budete ho mít rádi. Zatím jsem vám toho mnoho neukázal, jak jsem naznačoval na začátku těch informací, teďka bude prostě strašná spousta, bude se vám to různě schovávat v hlavě, a až to bude dostatečné množství, tak se to v jeden velký celek spojí a budeme umět modelovat, jo? Takže to je asi všechno. Já jsem možná nezmínil, že dá se v tom eViews projekt uložit, ale ne u té studentské light verze, jo? Takže ani jsem vám tady vlastně neříkal, že dejte si soubor uložit jako, protože vy, co budete mít tu legální studentskou bezplatnou
špatnou verzi, tak ty projekty bohužel ukládat nejsou, nejdou, jo, ale zase tolik trápit nás to nemusí, ty hlavní věci v tom dokážeme, takže mějte se krásně, budu se těšit, doufám, že s většinou z vás na příští týden, příští seminář. A pokud by to teda někomu opravdu to nevyhovovalo, tak mě to moc mrzí, omlouvám se, přeju vám hezký život, kde se asi už příště neuvidíme a asi tak. Tak se mějte a naschledanou.